Dámy a pánové, krásný pěkný den, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme po dlouhé době kolaboraci s youtuberem Dark On. Bylo to velice úžasná hra, zahrali jsme si několik her, včetně Bingmanů. Některé videa budou i na kanále přímo samotného Darka, tak kdyby náhodou tak přijďte a koukněte se na výtvory, které jsme tady pro vás vytvořili. V popisu videa máte samotného Darka, streamujeme každý den na Kiku, tak ještě přijďte, tyhle ty hry občas streamujeme i živě, můžete se zapojit a přijďte do našeho shopu, kde máme pro vás některé věci, které můžete mít, včetně třeba soutěže, kde se můžete zaplnit o nějaké té krásné ceny, tak přijďte a využijte tyhle ty situace. Máme Mirage. Let's go. Máme Mirage nebo Dust a jdem na to teda. Ty kokos, jdeme na to, let's go, oh my god, Dámy a pánové, hrajeme prosím pěkně s kolem štěstí. Každé kolo si vytočíme, s tím, že se asi možná zeptám na upřesněný jako věci. Když na to mít peníze nebudem, tak co dál? Když na to peníze nebudou, tak by se primárně mělo dávat buď věc, co je nad tím, anebo co je pod tím. OK, takže první kolo nedáváme, jo? První kolo ne, je to vždycky další kolo. A je jedno, jestli umřeme, nebo neumřeme, prostě vždycky musíme. OK. Hej. Chtěl mluvit, já půjdu Bčko. Já půjdu Ačko, tady s tím modrokráskou, tady to skáká jak laň. Okay, tak já jdu tady B Anchor budu hrát. Jo. Ačko zatím dobrý. Bčko. Midovka je ta zašpiněna. Jo, já už tam běžím, už jsme si vystřídali pozici tady s oranžovým. Koukám pořád. Bčko, short pushujou. Ačko. Ošat. Pomoc. Jdu. Dobrý, já to Prochází na. Kone. Já to vidím. Vyvadí! Dobrý. Já jdu. Už jsem tady. Ježišmarja. Vzadu, útek, bojí se nás. Je sám. Nice. 99 ve 3, unlucky. Takže dámy a pánové, první kolo, jdeme točíme, kolo štěstí, gamba. A já mám Deagle. Ne! Já mám Zeuse. No nic. Ale tak tohle je debilní, ale to je fakt ultra mega. Smoke mid, I think they go mid. Co s tím mám dělat? No, čekat. Zeus Olympus. Moc konektor. Sneaky picky like. Pojď, tady je tvůj. Napravo. Pojď. Takže dáváš close a točíš znovu. Neremovuješ. Já se za to. Ne! Já jsem v klidu. Já nejsem v klidu, mě to tam skočilo znovu. Jako back to back Zeus. Jo. Tak to je nepěkná. Tak to je spíš kolo neštěstí. Ale já si tak jako spíš, já normálně fakt říkám, že já vezmu nějakou maličký štětec a rozetřu asi po tvojí hlavě. Co to je za debilní challenge tohleto? Nenávidím mi to už teďkon a to jsme tak před chviličkou začali. Já tady budu dělat decoy, opravdu. Já si jdu vytočit na další kola. No. Teď to mám plán taky. Tak. Okay, 5-7 Prosím. Tak. Okay, prosím. Velký. No utility. Pohodě. Utility? No utility, ano. Okay, tak to není tak zase špatný. Já si tu konečně zahrát. Hele. Tak já ne, hele. já mám 5-7 jenom. Ta je dobrá, počkej, to neblbni zás. Ona je dobrá. Bomba konektor. Oh my god. Já jdu! Už nemusím, co? Čekaj, na CTčka, protože tady se jinak stoupá, jako nevím tam. Pěkný. To je naše. Na schodech. Můžu mířit! Takže točíme znovu, nebo až potom? Ano, oh god. Točíme. A já mám AVP. Pistolky. OK. Vyšlo. Mám AVPčko, to počkat. Bčko, nebo? Už jdu. Já nevím. Koukám short. Bomba apy. Nice. Tak další kolo. Ty dobře.
tu máme jako dalšího. Běžte, máme. jo, pryč, zase Zeus. Tekne od Čezeta. OK, takže máme Čezetu, no tak to jsem taky vyhrál. Čezeta, česká zbraň, no. Hele, nechceš Ale to ty máš probít? štěstí na ty Zeuse. Ačko, ramp. Bomb A. Ježišmarja, toho je. Bože. Sajt už. Všude. Oh my god. Normálně mám zatracenou závist vůči jakékoliv tvojí zbraně. Protože jestli hraju na styl exekuce a exkrementu, tak v tenhle moment mám hlavu ponořenou v tom exkrementu, rozumíš tomu? Nice, ale máme to. No to mě ale nezajímá. Já tady pak budu hodit blesky a jiný hovadiny, nechápeš to? Prosím. Jo, jako... No dobrý, no utility, tak aspoň něco. Já nemám Ty nic mě- dobrýho, mám MP7, jako MP7 ne... MP7 je výborná zbraň. MP7 je dobrá, ona tady má ona má spray, když chodí spray jakoby pravo nahoře. Ty mě nech bejt, máš pěknou helmu, já bych tě do toho načůral, chápeš to? Co si tady, Okay, jde. no jo, ale dobrý, že já nemám ty utility, že to hazí za Zase mě. Ačko, možná. Smoke A, Dobrý, smoke dobrý. na paláci, ale co to tady za A to zapálím. Nezapálím. Guys, rotate A, u tebe. Pokud žiješ. Víš, co mi můžeš? Já se mám krotit vlastně. M4 a kačko, tak já vlastně nemusím kupovat nic, já to mám. To stejně jako řekne tvoje slečna, ne? Tak co ti je? Nic? Cože? To je jaká nová novinka, to je jaká pasto, mi neříkají, ty. Máme něco na Bčku, prosím pěkně. Já se tam jdu rotovat, podívat. Rotuj. Jsem jako sám na midu, tady to nikdo není. Bojím se docela tady Andrew. Apy jsou. Zkusíme zapálit cigáro. Tak, jdeme točit. Jako když mi padne něco jiného, já ti tu M-ku třeba hodím, ačkoliv nerad, jo? Nic? Já mám zbraň podle killu. Teď budou mid, I think they coming mid. Oh my god, oh my god, oh my god. Na shortu tam jsou. Čert je mrtvý, na top midě. To je debil, modrý tam hází flash, promlutím, žárovku mám na hlavě jenom já. Co se mi do toho štve? Normálně teráci by mohli dělat normálně jakoby reklamu na Halloween. Oni jsou tak poškliví, že mají lepší ty masky, ty. Tak co navrhuješ? Ignorant. Very good. Miluju takovýhle lidi. No úplně ty jsou nejlepší, ale jak se říká, mlčení je souhlas. Orange don't step, please. Debile, máš to za sebou. Hlava. Další. Ale kde? Ne, zabil jsem ho jakože. Další mrtvý. Aha. Plant. To je jasné i fake info. Plantu. Koukám kitchen. Já taky. To bych asi nemusel. Nemusel. Půjdu short možná. Já se tam dívám. Tak dělej. Nikdo nejde. Je tam. Pojď, double peek. Už blízko. Mrtvej. Nadár. Kam jsi šel, brácho? On nejenom, že mě jako štve, on ještě všechno sežere. Nejdem si vytočit. Máme Ty peníze, tak to je kokos. dobrý. Skauta. Zeus. Flashuju tohle. Stejně jak toho by platný, protože oni to tady smoukli, že jo? A tady jdu čekat. Počkej, já to tady zkusím otevřít. Nic. To jako nic není. Co stejně... Asi. Nic. A to prošel. Jak já to No. prošel a nic tady nevidím. Underlow. Andrew. You speak! Oh my god. Andrew někde. U mě. Na druhé straně. Ne! Nice. Se tě tam zasmoukoval, nemáš nárok. Ne. Ne. MPCBčka paráda. Dvakrát Co? Zeus. Pak si ti to ty jeden. Flashu. Já chápu, běžte, ale s tímhletím do hajzla chápu. Žárovka forever. Ano, chápu, rozumím, přestaňte už. Starý dostal hlavičku. Nejdu. Počkej, kde mám bombu? Není tady nikdo. Kde mám? Zeusem. Ježišmarja,
proč to dávají někam do hajzlu? Jak? Nikdo nekomunikuje, nikdo jako nereaguje. Ne. Bum, ty vole. To myslel to zase. Pistolky. To mám taky. Zrovna jsem ti chtěl něco darovat. Tak ne no, ale jako vyhráli jsme, nebo vyhráváme zatím. A zrovna mám tady já tomu říkám odborně ta syfilis, ale to na Bčko, prosím pěkně, jo? Na Bčko. Jsem zapálil. No, ale prostě náš smoukl, nevím co. Je short, jeden na shortu. Na shortu? Není. Ano, jeden na shortu. No chodí mi tam určitě jeden. Jsem já tady jako na midě. Já slyším kroky na shortu. A? Dámy a pánové, to je prostě hra, u který jsem si nezahrál. Zároveň mě Dark prostě brutálně naštval. To není fér. Jo, jako, taky jsem si docela nezahrál, jakože málo killů prostě, ale vyhráli jsme, měli jsme prostě dobrý teammatey, jakože. No, výborný, opravdu výborný. A Ano. prosím pěkně, jestli si můžu takhle udělat jméno, tak přijďte doma na Kick, cover.cz, vítám tam u vás a já věřím tomu, že další kolaba tady přímo s Dark On, nebo Darkem, bude nějak možná, takže já ti moc děkuji za pozvání a za dělání na tomto videu a uvidíme se příště.